Největší folklorní událost roku oslavili 3. srpnový víkend v Moravském Žižkově. Krojované hody zde slaví nejbližší neděli na svátek patrona kostela a účastní se jich bezmála celá obec. U nás je kostel vysvěcen paní Marii Vítězné. U nás bývaly hody v září a vlastně neměli jsme kostel místní, máme farnost s Velkýma Bilovicama, takže byly hody podle Bilovského kostelu. V roce 2002 jsme vysvětili u nás nový kostel a podle toho se řídí hody, proto jsou v srpnu. Hody v podstatě u nás fungují tak, že si je pořádá chasa sama nebo stárci, kteří jsou zvoleni z chase. Obec jim technicky pomáhá a jsme připraveni v jakékoliv nepříznivé situaci jim vypomoct. Takže veškeré technické vybavení zabezpečíme my, ale organizačně si to dělá chasa. Chodím v kroji už 4 roky a na folkloru mě nejvíc baví hody, ježení po přespolních a samozřejmě domácí hody. Všechno takhle dohromady, ta atmosféra. No, my jsme v podstatě bývali spolužáci, takže v kroji chodíme stejně 4 roky a na horech mě baví asi nejvíc to, že poznávám nový lidi a ta atmosféra a všechno, ta zábava. Máte nějakou nejoblíbenější tradici, zvyk nebo třeba den hodový? Nejvíc mě baví asi stavět máju a potom zavádka tedy. A to je asi tak všechno, ale je těžké rozhodovat, všechno je tady skvělé, takže. No, pro mě taky dostavění máje a potom to jsou většinou sola na horech a takový. A teďka, jak jsem byl stárkem, tak nejlepší pocit je, když vyjdete ven ze stárku a všichni vám juchají a dívají se na vás a úplně až se vám chce pečet z toho. Hody na Hanáckém Slovácku začínají stavěním máje, v mnohých obcích se totiž dodnes staví ručně. Potom oslavy pokračují sobotním večerem, oficiálně jsou ale hody zahájeny v neděli. Odkud jste sem přijel? Z Brna. A přijel jste kvůli hodům? Ano, celkově se mi to líbí. My jsme tady byli i loni, takže to trošku známe. Vždycky na jeden den přijedeme na celý. Vy jste místní? Ano, jsem místní. A navštěvujete hody pravidelně? Jo, každý rok. A jak byste je zhodnotila třeba, které zvyky se vám nejvíc líbí? Tak určitě se nejvíc těšíme na zaváďku, to uvidíte, že tady se to za chvilku zaplní, tak to bude super. Neděle ta je víceméně pro hosty, je takový, jakože přichází vlastně přespolní chasa oplatit tu návštěvu hodu z okolních obcí a i zdaleka, takže to je spíš jakoby zaměřený pro ty cizí. V pondělí hody probíhají ve stylu pro jakoby tu obecní záležitost, kdy se tancuje takový typický tanec zaváďka, je to tanec, který patří na Hanácké Slovácko, takže se s ním v obcích, které patří do Hanáckého Slovácka, setkáváme všude. Je to tanec, který je pak zakončený vykoupením, že si stárky vykupují nebo musí zaplatit obci za to, že jsme jim vychovali tady naše místní kluky. Následuje solo zaváďkové a pak dostane ještě solo, protože obecní zastupitelstvo se té zaváďky tak jakoby dotýká, takže nakonec máme v podstatě tady to solo pro obecní zastupitelstvo, takže přijdou radní, já, místo starosta a proběhne solo. A pak následuje večeře a večerní program. Sbor tady vznikl roku 82, vlastně 80. jsme byli poprvní jako mužáci v této novodobé historii a od té doby chodíme pořád, no. A rozrůstáme se. Takže folkloru se tady daří a mužáku? Daří, jo. Je tady dobrý sbor mužský a ti mladí už mají zájem, to bylo dneska vidět, že bylo polovina mladých už a jde to. Hody v Moravském Žižkově končí v úterý. To patří ženám a program vrcholí vtipnými maškarami.
Já vždycky jsem.